esta casa de Freddy. Dobrý den. V pořádku. Cajk? Taky jsem viděl. A to jsi byl přede mnou. Červená. Prostřední. Fer? Macha kámen. Dobré. Pumpa trošku na ruce. To bylo lepší jako černá. Jo no. Mám to takhle asi dobře, ne? Když jedu. Jakože to kouká rovně přede mnou. Jo. Nebude to úplně do země nebo do oblohy. A to je dobrý.